Čus lidi, zdravím vás Vegin u dalšího videa z Minecraftu, miniher a jsem tu společně s Petrem. Čau Petře. 10 sekund. A bude to z minihry Bed Wars. Hej. Ty, já jsem chtěl ještě skákat ten parkour, ne? Jo, mě baví hrozně parkour. Je půjč. Na Game Teamu je lehkej. Jo, úplně totálně. Já jsem si vymazal Game Team, protože je to Vares. Jako tohle taky pro Vares, ale tohle není. Já nevím, já moc na Game Teamu nebaví. Jako ty doby, co mám líbí. Já mám na něho Skype, na toho majitela. Jo. Já to jenom beru. Ne, já to beru teď. To mi stačí. A já mám 25. No, teďka to beru já. Dobře, já jsem odešel. No, sakra, já jsem to dal zase zbyt. Koupím si boom. To moje. Já ale že to boom stačí je... mě určitě 33, ne? To boom je dobrý, ale že jo. Co? Ta tyčka jako kdyby boom. No pardon, že jsem tam takhle nemluvil, já mluvím takhle s Petrem. Petře, a co? Budeš taky takhle natáčet? Jo, budu, ale ještě... Jako já už mám svůj channel, ale nemám žádný videa. Jo. Ne full trap player. Ale to nejde vyhledat. Koukal jsem si. Jo, Ne, tak... protože Ne, já jsem jednou posílala kamoše videa. A prostě, on mě říkal, že mu to tam ukazovala já streamy. Já takový styl. Ona mě podkopala, nebo co? Jo, no tak... Ale víš, že tohle je lepší, jakoby, jestli prvně koupit jak zbraň krumpáč. Že jo? No. Počkat, zdá se mi to. Ne, nedá. Radši. Ty jo, a mám takový lagy spíš teďka. Pojď. Hodně lagy. Ta holka tě podkopala? Jo, ale naše. No. Jako rukou, takhle? Ne, krumpáčem. No. Ty jo, to jsou lagy jako svině. To říká vždycky Pedro. Že jo? Já jsem mu podkopal. Ta hitana. Ježiš, jak to zastavili postel, jsou blázni. Ne. No, aspoň Ne. Já mám 22 ironů. kup lucky bloky. To je za goldy. Víš co? Ne, to je za lucky bloky, za bronz, za 5 bronzů. Teda ironu. A je to ze serveru, už možná určitě všichni víte. Já jdu stavit na střed. Pojď mi, můžeš mě chránit. Dobrý. Pojď sem. No počkej, já nakoupím prvně asi brnko. Já mám Kup mi taky. Já koupím. Je pomoc! OK. Takový trochu ragená. Dej mi věci. Pozor, zelenej! Pěkný heky. Ten. To mě jsou teďka... Tak jako ten má heky. Počkej, jestli ho zabiju rukou. No tak to máš heky ty. Hej, ale jo. Fakt. Ale máš do něho. Co? Počkej, teďka jdu já střílet do něj. Rukou. Já ho tady ubouchám. Já ho ubouchám. No. Já jsem ho zabil. Zabil? Tak dobře, jdeme aspoň do něj rukou. Pozor, už to ničí té posteli. Je tam schovaný. No. Jdu nakoupit, jo? Když tohle byla akce, už ho někdo ale zabil. Jo, ta hitana. Dobře. Ona.
Ale já jsem mi, to je to, co jsem mi podkopal. Ona mě zase taky podkopala. Dej mi Já iron. jsem mi to oplatila. Já už ho nemám, já jsem ti ho házela, ale když... Já musím si koupit víc věci, protože on teďka ví, že nemáme věci a půjdu na nás. No počkej, oni jsou tady. U železa tam je modrej. Tak víte co, zkuste ho hodit tím boomem. Jo, počkej, jo, to je pravda, já mu to neukážu, že mám boom, já půjdu bez věcí, jenom si vezmu bloky. A já pak jen přiskočím, nevadí. Nebo krumpáčem do něho běžte. Ale krumpač nemá jako knockback, že jo? On má max. Ne, on ti ubírá 2 hápka, ubírá. 2 hápka ubírá. Plus 2 hápka musí ubírat. Já si koupím boom. Macha, on je tady. U nás? No ne, ale já udělám cestu takhle vrchem až, asi. Ale on ještě k tomu vares, chápeš to? Jo, dobře, že si dělat s tím vrchem. Počkej, tak když oni nás chcou zničit. Počkej, tady je on, tam je ten modrej. Kdyby si měl luk, tak ho zabiju. Já taky, no. Bacha na to, oni mají ty... Jsou na středu. Já mám ty... jaký iron, já to beru. Jen takový divný cesty, co jsem tady postavil, že? Já zničil postel! Já jsem zničil green zeleným postel. A ještě žiju. Oni ji neměli vůbec zastavěnou, víš? Aha, tak to potom jo. Už jsou jenom 2. A já jsem neměl žádný věci, brnění, nic, krumpáč. Jenom boom a bloky. Jsem měl. No vidíš, že jsi měl teda něco. No tak jenom boom, ale že jo, boom neubírá skoro nic. A já ti dám, když tak potom dát očas klid. No tak jsem mrtvý. Dej mi nějaký To má. No. Já vím, že myslíš to. Dej mi nějaký No. věci. Dík. Hej, víš co? Já mám vlastně i speed hack. Uka. Tak se koupím. Počkej, já mám tady něco. Sakra, to nemám nic. Tak se koukni, jak můžu. Prdele. A jdu pryč. To není speedhack. Je. Pozor. 2. To zabijem. Jo, já jsem ho zabil. Zabila. My 2 jsme do něj řítili. Ty do něj dal poslední ránku. No. Hej, dobře jsme tohle dodělali. Jo. Pardon lidi, že k vám takhle a vůbec teďka nemluvím, ale to je, co se soustředíte fakt jenom na tu hru. To je divný, je to takový. Je, ale počkej, oni jsou goldy, ale nahoře. Kde? Nahoře. U nás? Necháš mě nějaký. Co? Já nemůžu sprintovat. Necháš mě nějaký. Já už... Dívej se, jo, jak to nemůže trefovat. Už mám 4 goldy do domu. Jo, vidíš. Na luk. Co? Kup si luk. Jo, to je jasné. Počkej, my jsme zelení nebo žlutí? Žlutí, ne? Zelení. Jo, žlutí. Já jsem právě, že si říkám teď. Ne! Já jsem skočil dolů. No to se mně taky stalo už několikrát, kámo. Takový fér, tak to tak udělal, ty vole, tam byla, já jsem jako chtěl skočit dolů, ne? Potom se na to koukni na to video. Já jsem chtěl skočit dolů a tam byl jako k nám na tu cestu. Půlka hápka. Ty?
Jo. Hej, musíme si říct krumpátě, jedeme na někoho. Protože oni si tam hrajou a nevšímají si toho. Vem si jenom krumpáč, půjdeme na ně dva. Jeden se nechá umřít. Co? Si příště vezmu radši jídlo, proto jsem zhebl. Já jsem zhebl kvůli tomu, že jsem si nevzal žádný jídlo. Fakt? Jo, protože tak já jsem neměl hunger, měl jsem jenom kulku hápka. Já jdu zničit modrý. Jdeme na ně. Jo, už se zničili. Dobře. Teď jdu jen na červený. Hlídej to tam u nás, protože teďka budou červení na nás. Já jdu na ně. No, běž. A dům si koupím. O, já jsem ho podkopal! Wow. Wow. No, ono mi zabila boom. Já po nich půjdu krumpáčem. Už co? Normálka. Všichni ale red. Ale Lenaret, to není všichni ale Lenaret. Jako my na red. Ne, to je ale Lenaret. To se píše, ne? Všichni ale Lenaret. Koupím si boom. Hej, ale já jsem mu tak dobře podkopal. Ne, on šel za mnou, já jsem měla asi tak 2 srdíčka. Já jsem se otočil a ten krumpáčím, ne, on byl takový a já boom, jsem podkopal ten blok a padal dolů. Ne. Ježiš, prostě nic. Já mám 15 goldů, to myslím. Dáš mi něco? Jo. Počkej, já stojím cestu. Jde si, pojď k nám. Dej mi něco. Dej mi goldy. Jo, 3 ti dám. Ne, 4 mi dej. Pozor, tady je jeden týpek, aby nám to naučil. Tak počkej, tak pojď. Oh. Ty jsi mám spadl. Jaký jo, já jsem to udělal schválně, já si věřím. Podej mi goldy, koupíš to nějaký ten. Koupím. Skoupím něco za goldy jenom. Hej, kup mi luk. Jo, já mám ještě 9 goldů. Hej, Na, dej mi jeden 4 šíp. goldy. Šíp a dej mi 3 goldy. Šíp, Na, jo. Dík. Hej, ty máme tady luky, ne? Brnění nemáme, meč nemáme a máme tady luky. jaký jo. Já mám 3 lucky bloky. Rozdělej si. Já jdu na střed, protože tam to dělá asi 3krát víc ty. Abys měl legendary. Oni to teďka všichni hlídají u nich. Jo, to je dobrý. Ale my to můžeme... Ne, oni jsou u modrých. Mm. Petře, teďka máme šanci, oni jsou u modrých. Tady se dají ničit bloky. Jo. Jako normálně z mapy. Ne, to ne. Dají, já můžu ničit normálně tady tohle. Ale listí a ty koberce můžeš. Jo, to jo. Za tady celý rodin. Pojďte mi pomoct k těm žlutým, nebo k těm. Ty ten schytal šípů už ode mě. Furt žije. Já to jdu zadělat víc tu postel. Já tam jdu dát iron bloky. Já jsem měl, jo.
Dej tam iron bločky. Ne, pomoc, mě zadělal. Tak. Pozor, červené je tady. Po tobě střílí. Já vím. Žlutý. Máš dobrý věci nějaký? Já mám. Dej mi něco, prosím. Čekej, já to víc zadělám. Postav. Teďka, kdyby jsem měl lepší, pozor, on teďka přijde, jo? Tam. Dejte mi nějaké věci dobré. Pardon, já jsem tady ukazoval to Skype. Tyjo, tego mě furt zabíjí. Petře, máš luk? Já. Tak běž na něj střílet. Pomalu, on má taky luk. Dobrý, trefil jsem ho. Půjč mi ten luk, až ho vrátím. Já mám hodně dobře střílet. Já taky. Mám půl srdíčka. Ona má Legendary Sword. Jo, jak to víš? No. Já mám Sword level 3. Za 5 goldu. A kde ho koupila, ten Legendary Sword? To získáš v Lucky bloku. Aha. Hodil jsem ho. Je tady takový bug, tady padají irony. Jo? Hej, oni všichni, počkej, dejte mi taky meč. Díky. Hej, my jsme byli jenom tývo a my jsme měli všichni Legendary Swordy. Jo. Teďka můžeš čekat, že jsem kapudou, jo? Já jsem jim zadělal postavu. No, zadělal jsem jim to, aby nemohli Dělou lámky. Na tohohle jdu zabít, kopíš blok, já jdu na něj. Já vím možná kudy. Já vím kudy. Já jdu kudy. Co? A tudy vylezu ven. To bych chtěl nějakou tajnou cestičku. Já tudy vylezu ven tam. Do videa. Tak pozdě. Pozdravte do videa. Ty jsi napsal pozdravte do videa. No to nevadí. Ahoj, už píše. Jo, já vím. A pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Už píše, ne? Dáš mi nějaký bloky? Já jsem umřela, ti koupím. Já totiž fakt... Počkej, ona mi chce dát Legendary Sword. Počkej, ona mi dá Legendary. Díky. Já mám Legendary Sword. Koukej. Já vím, že jsem to viděl. Koupni bloky. Jo, tak já ti dám irony, kup si. Ne, já potřebuji na takovou zadní cestu tam vzadu. Jako fakt hodně bloku? Jo, hodně. Mám třeba tak 2 staky. Ten máš. A budeš se mnou, jo? Budeš mě krejt. Ty budeš taková, že třeba odlákáš pozornost. Jo, ona je fakt ale hodná, že mi dala Legendary. Jo, no. Já si koupím taky bloky. Hinata piñata, nech to. Vole. Hop.
Počkej, kde stavíš tu cestu zadní? Tam. Kde? Nahoře někde? Ne, nikde nahoře. Co? Ne, nikde A nahoře. kde? Nikde ne. Vidíš jako v tom okně tam. Takový to zábradlí. Tam, ale je to nahoře. A jakoby nevede to nějak na střechu nebo tak něco. Aby jsme mohli jak tajně se střílet. Jo, ano, mám. Daj. Ona spadla. Víš to, ne, že ty to můžeš vrátit, aby ne. Hej, ale to by hodně naštvalo, jako kdyby spadl s tím Legendary Sword. Nech mě bej teď. Vypadni ode mě. Počkej, ale kde jsi? Já nevidím tu cestu, tyjo. Tam vidíš v tom okně takový tým. Ale v kterým okně? Tady je víc oken. Jo, už vím. Nahoře. Jo, už vidím. No tak tam je taková cesta. Jo, už tě vidím. No, tam to je nějaká bláznivá cesta, tyjo. Ona se leftla, škoda. Jsme 13. Počkej, on to přeskočí. Pozor, jde k nám. Vím. No, kdyby tam nebyl ten blok, tak bychom se střelili. Pojď jdem na střechu. Dobře. Vím, že nám určitě zničil postel, ale tak budeme na střeše. A tu cestu pojď to zničit radši. Už nás zničil, a dívej, já ho zabiju. No, tak jsem mrtvý, no. Počkej, tak já vás budu spektovat. Kde jsi ty? Kde seš? Nevím, ale nevím, kde jsou ty. Oni už šli pryč. Dobrý. Jsi furt na střeše? Já ti tady vidím. Já mám strašně moc bloků. Já jdu k ním a já ti řeknu, co mají za věci, jo. Jeden dek zelený. Jo, mají ironový, skoro každý má ironový ty věci. Teda ty jako meče. Já si příště koupím možná ještě dolů koupit i boty. A tak jídla mám dost, to možná přežiju. Teď už to jenom zkus jako kdyby na něj jít. No, fajrka, no. Zkus to už kup si jenom iron, je třetí, až to na něm jít, zničit postel. Ty jsi tam. Mně to jedno, jako... Běž, zničit, to máš jedinou šanci, tak aspoň. Tyjo, to kdybys zabil, tak bys byl Boris. A i v tom videu, tady v tom záběru. Máš ironový meč? Jo, mám. Dobře. Bylo, pozor, je tam díra. Jo, viděl jsi. Já mám nápad, že si koupím ještě ty knockback boty. No, Knockback prostě boty. ty ironové boty si koupím. Tady si nejdu koupit ironový bot. Aha. Nance, ty tam totiž jdou. No vlastně ty jenom člověka. To my jsme úplně zapomněli mluvit, pardon lidi, že takhle, schovej se. A deši. Ne, neutíkej. Uskočil dolů, teďka běž, on jeden je u blue, teďka dělej. Střílíš, jo, dobře střílíš. Počkej, já ti řeknu. Jsou tam dva, jo? Dávej pozor, jsou tam dva. Debilní blok. Pozor, pojď, bojuj.
mě trefil totiž ten, no, víš co, s tím lukem, to, Jo, tak, ale víš co bylo blbý, protože ona totiž leftla kvůli tak tomu. jo, druhý místo. Jo, druhý místo. Počkej, já se podívám, jak dlouho natáčíme. Jo, přes 25 minut. A já si myslím, že z tohohle videa by to stačilo. No zklamá hoši, stačilo videa. Tak pojď na lobby tohle. Na lobby 5. Tak jsme zde.